A my už tady vítáme dnešní oslavenkyni Daniela. Všechno Danielo, to vyšlo krásně. Daniela 9.9. Kdybychom vám dali rajče, udělal bych vám radost. Rozhodně, miluju rajčata. My si budeme povídat o zpracování rajčat. Co říkáte na to počasí? Vy jako zahradnice. Já jsem nadšená z toho, že bude pršet, i když ta rajčata samozřejmě potřebují tu vláhu, ale zase trošku praskají plody. Takže pokud máte rajčata, tak je seberte rychle, než vám popraskají nějakým vyšším deštěm. Děkujeme a budeme si v celé dnešní snídani povídat. Těšíme se na to. Danča slaví sváteční den, na zahrádce je to pro ní sen. Rajčata zrají pod sluncem a z nich vůně vyjde se ven. Rajče, česnek, sůl, danča je dost cool. Kyrgyzský česnek, to je hit. Každý ho chce ochutnat, žádný shit. Ráno byla v televizi, ve snídani s Novou, s Čenským a Morávkovou. Bavila se rovnou. Rajče, česnek, sůl, danča je dost cool. Kyrgyzský česnek, to je hit. Každý ho chce ochutnat, žádný shit. Ráno byla v televizi, ve snídani s Novou, s Čenským a Morávkovou. Bavila se rovnou. Rajče, česnek, sůl, danča je dost cool. Kyrgyzský česnek, to je hit. To je hit, každý ho chce ochutnat, žádný shit. Přejeme Danče krásný sváteční den, ať jí roste rajče a má radost jen. Přejeme Danče krásný sváteční den, ať jí roste rajče a má radost jen.